Michal Pavelka, matematik z Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy v Praze. Ve svém úspěšném projektu se zabývá víceškálovou nerovnovážnou termodynamikou. Představme si třeba sklenici s vodou. Ta voda se skládá z ohromného množství malých částic, molekul, a kdybychom chtěli její pohyb popsat na bázi pohybu všech molekul, museli bychom vyřešit obrovské množství rovnic. To se v podstatě nedá a proto se soustředíme na průměrné chování té tekutiny. Můžeme tak řešit mnohem menší množství rovnic a odhadnout, jak se bude ta tekutina vyvíjet do budoucna. V našem projektu jsme se snažili tento postup zmatematizovat v co největší obecnosti. Už Johannes Kepler napsal, že kde je hmota, tam je geometrie. Michal Pavelka svůj výzkum ilustruje na sklenici vody. Důležité je, jestli při pohybu částic jde o vratnou nebo nevratnou dynamiku. To souvisí i s termínem entropie. Kdybychom vodu popisovali jako soubor částic, tak vidíme, že máme nějaké částice, někam se pohybují. Kdybychom však začali z těchto částic, z těch nových pozic, a obrátili jejich rychlosti, dostaneme původní stav. Čili dynamika částic je vratná. A právě teď pozorujeme dynamiku nevratnou. Káva se smísila s vodou a protože pozorujeme pouze průměrnou barvu, průměrné chování, tak vidíme nevratnou dynamiku. To, jestli pozorujeme vratnou nebo nevratnou dynamiku, závisí na tom, co pozorujeme. Jestli pozorujeme všechny detaily, anebo jestli pozorujeme pouze nějaké střední hodnoty a vidíme detailů málo. To souvisí i s pojmem entropie. Když vidíme nevratnou dynamiku a pozorujeme málo detailů, tak vidíme, že entropie roste. Protože entropie se dá pojmout jako míra naší neznalosti o daném konkrétním detailním stavu systému. Zjištěním výzkumu tak je, že pomocí hamiltonovské mechaniky je obecně možné popsat dynamiku téměř jakéhokoliv fyzikálního systému. První je vratný a je to hamiltonovská mechanika daná Poissonovou závorkou daného funkcionálu a energie. A druhý je nevratný a je to gradientní dynamika daná daným funkcionálem a disipačním potenciálem. Vratná dynamika neprodukuje entropii a zachovává energii, zatímco nevratná dynamika produkuje entropii a vede k termodynamickému chování. Na výzkumu pracoval široký mezinárodní tým. Výsledkem je kniha, na které se podílel Václav Klika z ČVUT a profesor Miroslav Grmela z Montrealské polytechniky. Závěry výzkumu bude možné v budoucnu dále aplikovat i v dalších částech fyziky. Jako možné důsledky, které teď zkoumáme, se jeví aplikace na chlazení satelitů, supratekutin, potom výzkum nanočástic a antivirotik, možnost vývoje nových ultrarychlých baterií a strojové učení. A výzkum Michala Pavelky má další pokračování. V návaznosti na náš projekt chceme dále prohlubovat znalosti o redukcích dynamických systémů a hlavně je aplikovat v různých dalších oblastech, jako je třeba numerická matematika, která vede k novým výpočetním metodám, a pak v již zmíněných aplikacích v elektrochemii, strojovém učení anebo dynamice nanočástic.